Doktor Ivan David My byli jsme a budem Soubor politických komentářů Část pátá 8. října 2022 Pozdrav z předválečné Prahy V románu 1984 George Orwella se od zaměstnanců Ministerstva pravdy žádá účast na pravidelné akci 5 minut nenávisti. Promítán je obraz zráce a pracovníci instituce hlasitě projevují nenávist. Někteří ochotně, jiní s úzkostí, že budou odhaleni jako neloajální. Před třemi dny jsem zažil v Evropském parlamentu ve Štrasburku dvakrát dvě hodiny nenávisti. Projednávala se podpora Ukrajině a boj proti ruským dezinformacím. Jediný úhel pohledu a snaživé spílání poslanců jasně vymezenému univerzálnímu zlu. Zácně stopa pochybností, že věci nejsou tak jednoduché, že obě strany, že bezpečnostní zájmy nejsou-li obou strany respektovány nutně vedou ke konfliktu. Až budu mít více času, se stříhám výběr vystoupení na ukázku neposlouchat před spaním. Oni nepočítají s ničím jiným než s podporou války, cenzurou a pronásledováním jinověrců. Tihle idioti nás zatáhnou do války, řekl jsem europoslanci z jiné frakce, s nímž se dá mluvit. Tihle idioti o ničem nerozhodují, to si jen myslí, že jejich slova mají nějakou váhu, odpověděl jenže mluví přesně v duchu záměru těch, kteří opravdu rozhodují, za mořem těch, co stojí nad tamní vládou, namítl jsem. Snad to tak nedopadne, odpověděl. Myslím, že ví, že to tak dopadne. Mír už je zprosté slovo a projektanti války dotáhli věci do bodu, kdy funguje pozitivní zpětná vazba. Čím více a silněji jedna strana útočí, tím více a ještě silněji druhá strana protiútočí. Každý útok je provokace a každá provokace je útok. Přestat by znamenalo prohrát, přijatelný kompromis není na stole a už ho zřejmě nikdo nepředloží. A jako vždycky ve válce všichni lžou. Z toho je ale vidět, že na občanech ještě záleží, jinak by se ani neobtěžovali jim lhát. Jen je třeba zajistit, aby občané měli jen ty zaručené vhodné dezinformace. A kde končí to ještě silněji? Jak dlouho přežije ten, kdo se to ještě dozví? V bitvě u Vatrlo řekl prý jeden vítězný maršál při pohledu na pole poseté padlými. To nejhorší po prohrané bitvě je vyhraná bitva. Chceme takto zvítězit nebo prohrát? Ti idioti, kteří nás zatahují do války, byli demokraticky zvoleni vhodně dezinformovanými voliči. Během plnění svých úloh se starají o to, aby zůstali u moci, aby nemohli být souzeni. Musí zabránit šíření nevhodných informací. Takovou vládu si nemůžeme dovolit, protože umlčení nesmíme strpět. Před 40 lety jsem měl slavnou pacientku. Byla skvělá odbornice ale bylo o ní známo, že celý den upíjí víno. Po šedesátce se u ní rozvinula Korzakovova alkoholická psychóza. Chybějící informace bezděčně doplňovala pohotovými konfabulacemi. Každé ráno jsem si těšil, co mi řekne na otázku, kde právě je. No přece na chirurgických dnech v Ostravě, odpověděla pohotově. A jak se vám tu líbí, paní docentko? Ptal jsem se dál. Upřímně řečeno, pane kolego, stojí to tu za hovno, Podívejte se, jak jsme tady ubytovaní. Jednou mě překvapila odpovědí, jsem na výletě v předválečném Španělsku. Psychóza nabízí bizarní prožitky. Zdravím vás z předválečné Prahy. Jestli je nezastavíme. 28. října 2022 Projev v míčovně Pražského hradu. Vážení přítomní, je mi velkou ctí promluvit v tento den na tomto místě a právě k vám. Připomínáme si výročí, které je stále státním svátkem, ale podle cizích plánů nemá na příště znamenat nic. Každý národ, který má svůj jazyk, svoji kulturu a svoji historii, má svůj smysl. Národ je největší komunita, k níž se většina lidí dokáže vztahovat. Jistě, že jsme také Evropané, ale to je slabší identita než příslušnost k národu. Respektujeme jiné evropské národy, všechny si zaslouží stejné úcty a žádný nesmí být zotročen nebo cizím nástrojem proti jinému národu. Nenávist k některým je trestána, Nenávist k jiným je perverzně povyšována na pozitivní ideu. Ve skutečnosti je taková nenávist stejně odsouzení hodná jako antisemitismus. Pro primitivy je nenávist předmětem okázalé píchy. Ve skutečnosti se za ní skrývá ubohý šovinismus, tedy nedůvodný pocit nadřazenosti nebo stejně ubohá kompenzace vlastního pocitu méněcenosti. Hodnoty vytvořené člověkem jsou vždy plodem spolupráce. Růže nerozkvete na poušti. Spolupráce není možná bez vzájemného respektu. Jen s ním můžeme pracovat na společném díle, aniž bychom se vzdávali vlastní identity nebo vnucovali vlastní hodnoty jiným. Náš národ už po staletí nevede války, neúčastní se dobyvačných tažení proti jiným, nevraždí a nekrade. Nemá a neměl kolonie, neparazitoval na jiných. Vstal z popela v národním obrození a ve 20. století dokázal svoji životaschopnost. Nevím, proč bychom si měli nechat vnutit, že máme pro cizí zájmy pomáhat ničit, vraždit a krást. Prý si tak musíme dokazovat, že patříme na západ. Neplaťme za tak pochybnou čest tak vysokou cenu. Nepodporujme ty, kteří dovedou žít jen na úkor jiných a nemusejí pro své odporné cíle pro sebe hledat přijatelná živá vysvětlení. Proto potřebují pěstovat nenávist, kterou si zaslouží sami. Cizí ho nežádáme a vlastní nedejme. Pracují každý s chutí usilovnou na národu roli dědičné, napsal Ján Kolár před dvěma stylety. To naprosto neznamená, že se máme uzavírat před světem. Jako národ máme právo na plody vlastní práce, Máme se prý solidárně dělit. Oni se prý a zřejmě nás tedy milují. Zloděj blížního nemiluje. Vždyť on se s ním rozděluje, napsal Karel Havlíček Borovský. Zase už jsme cizím krmelcem. Politik, který chce pro obyvatelstvo své vlastní země energii a potraviny za přijatelné ceny, je pro hlupáka vlasti Pro takového pro něhož je vlastí Evropská unie. Ten stroj na výrobu směrnic, nařízení a obludných projektů, které neslouží nám, ale komu si schovanému za kulisami, kdo tahá za provázky. Evropská unie není vlast, leda snad vlastí korporací a jejich slouhů. K ním náležet nechceme. To, co potřebujeme, je národní obrození. A nejsme jediným národem, který si obrození zaslouží, pokud se na něj zmůže lze současně řešit vlastní problémy a respektovat oprávněně zájmy jiných. Víme, že váleční štváči tomu nechtějí rozumět. Nejsme naivní, potřebujeme armádu a zbraně. Ale k sebeobraně, ne jako nástroj v cizích rukách k obraně cizích zájmů. Kdo buduje naši armádu k takovým účelům, je vlasti zrádce, protože plítvá národními zdroji pro cizí zájmy a vyvolává oprávněnou nenávist těch, proti nimž je naše síla zneužita. K dnešnímu státnímu svátku by náležela oslava tedy připomenutí dosavadních úspěchů a výhled do příznivé budoucnosti. Čím to je, že oslavy v posledních letech vypadají jako trizny. Pokud se vyskytnou úspěchy, pak je to režimu a systému navzdory. Na vině jsou systematické vady a jejich původci, které můžeme nazvat středověkým označením zemští škůdci. Příčina číslo jedna je naprostá nesamostatnost úřednické čekání na pokyny. Ty přicházejí jako obvykle zhora, ale jejich původ je v zahraničí. Jaký div, že upřednostňují cizí zájmy. Místo vlastní invence musíme plnit bruselská nařízení a povinně zaplevelovat zákony bruselskými směrnicemi. Příčina druhá je naprostá bezkoncepčnost. Nepotřebujeme plánování každého šroubku, ale potřebujeme kvalifikované analýzy a z nich vycházející rozvojové projekty. Místo toho se prý musíme podrobovat sice chimérickým, ale o to ambicioznějším megaprojektům, jako je Green Deal, se všemi jeho bizarními částmi, jako připravení na 55, a elektromobilita, spole na vidličku a další. Subjektivismus pachatelů ignoruje fyzikální zákony a reálnou proveditelnost, neláme si hlavu z důsledky pro hospodářství a sociální dopady. S bohorovným klidem konstatuje růst bídy, pro kterou si vymýšlí originální kategorie, jako je energetická chudoba, dopravní chudoba nebo dokonce menstruační chudoba. Připomínám další hrůzy, jako je trvalá podpora imigrace s představou jakéhosi multikulturalismu nebo přepjatý feminismus, adorace menšin a tak dále. Příčina třetí je pokles náročnosti a důrazu na výkon a výsledky. Příkladem je nejen upadající školství, ale i nesmyslná podpora neefektivních provozů, zbytečných a parazitních projektů. Navzory tomu se stále vyskytují špičkové produkty, převratné vynálezy a olympijská vítězství. Převažující trend vývoje je ovšem směrem dolů ke ztrátě konkurenceschopnosti. Příčina čtvrtá je nesmyslná orientace na vzájemně nevýhodnou nespolupráci na místo vzájemně výhodné spolupráce. Závod nelze vyhrát podrážení mnohou těch, kteří předbíhají. Čína a dříve rozvojový svět porostou bez ohledu na západní nevůli a snahu o udržení neokolonialistických metod. Ty se dříve vyspělý západ snaží uplatňovat i proti naší zemi a jejím obyvatelům a vlasti zrádné vlády mu pomáhají. Nespouprací přicházíme o suroviny, odbytiště a začínáme zaostávat v technologiích. Pátou příčinou je relativizace pravdy, omezování kritického myšlení, vláda lží, zamlčování důležitých informací a masová produkce informačního balastu. Na základě nepravd nelze dospět k správnému řešení. To vše má směřovat k jediné vnucované interpretaci světa. Vlády neschopné řešit problémy společnosti se vždy snaží potlačovat kritiku, aby zakryly neúspěchy a zlé úmysly. Proto cenzura a sankce proti kritikům pod záminkou údajného boje proti dezinformacím a nenávisti. Jedním slovem totalita. Stát, který se nestará o lidi, nemá budoucnost. To platí i pro Evropskou unii, která se chová jako mocnářství, ačkoliv je jen mezinárodní organizací ustanovenou smlouvami. Evropská unie je zdrojem problémů, není centrem jejich řešení. A možná je to ještě horší, a to, co pokládáme za chyby, jsou jen součásti záměru. Nejde o teorii spiknutí, ale o praxi spiknutí. My ale nestojíme o řízený úpadek. Velký reset. Chceme mu vzdorovat obrozením, zneškodněním škůdců a obrácením nepříznivých vývojových trendů. Vláda nevystačí s označením právem nespokojených občanů jako lůzy a podvratných živlů. Na nápravu není nekonečně času. Na palubě se ještě tančí, ale do podpalubí se valí voda. Zbavme se vlády slouhovství, netečného přihlížení, zbabělosti a strachu. Zvolme si jiný program, lepší organizaci a schopnější vůdce. Myslím, že ještě je čas. 6. ledna 2023. Andrej Babiš, jistota, že se nic nezmění. Mnoho budoucích voličů si dělá velkou starost, zda Jaroslav Bašta, zejména po svém úspěchu na CNN Prima News, neubere Babišovi příliš mnoho hlasů. Obávají se, že by se Babiš nemusel dostat do druhého kola, následkem čehož by se přípak jistě o úřad nejvyšší utkali Nerudová a Pavel. Úvaha by to byla správná, kdyby nevycházela z celé řady chybných předpokladů. Předpoklad první: Česká vláda je velmi oblíbená. Proto kandidáti podporovaní vládou Nerudová a Pavel dostanou nejvíce hlasů. Jenže i podle posledního průzkumu veřejného mínění vládu podporuje pouhých 23 občanů. Pavel i Nerudová jsou oficiálními kandidáty koalice spol, to jest ODS Top 09 a KDU ČSL. Jejich dalším kandidátem je i Pavel Fischer, který byl agenturami a médií zařazen do nižší soutěže, ale nějaké procento také získá. Předpokládá se tedy, že nominanty vládních stran podpoří i velmi mnozí z o něch 69% občanů, kteří nedůvěřují vládě. To nějak nedává smysl. Předpoklad druhý. Andrej Babiš stojí v opozici proti současné vládě. Toto snad lidé usuzují z toho, že za působení této vlády je vláčen po soudech. Nemají ho tedy rádi a proto ani on nemá rád je a nebude je podporovat. Hnutí Ano však, jak známo, nemá žádný program. Nejvyšší metou je Blaho Babišova Agrofertu. Ten je ale zranitelný a proto je Babiš vydíratelný a musí se chovat podle toho. Zájem o blaho Agrofertu je to jediné, v čem se Babiš se současnou vládou rozchází. Boj o větší blaho lidu to určitě není. Babiš a jeho hnutí ano hlasuje pravidelně ve shodě s vládou, podporuje stejná zvěrstva a neprotestuje, na nejvíc se brání kritice v hádce, kdo je větší škůdce, zda tato nebo minulá vláda. Andrej Babiš je v perverzním uskupení Aspen Institut, stejně jako představitelé vládní koalice a jejich kandidáti, ale třeba i odborový bos Josef Středula. Všichni táhnou za jeden provaz, jen by každý z nich chtěl táhnout čele. To je ve skutečnosti jediné, co je rozděluje. Jedinou výjimkou je Jaroslav Bašta. Andrej Babiš také opakovaně nominoval Věru Jourovou za Českou republiku jako eurokomisařku. Ta je nyní dokonce místopředsedkyně Evropské komise a má na starosti evropské hodnoty. K těm patří mimo jiné zajištění přílivu imigrantů a zavedení cenzury pod záminkou boje proti dezinformacím. Tento stroj na ničení demokracie a evropské kultury je tedy dílem Andreje Babiše, i když se k němu teď nehlásí a prý Sourovou nesouhlasí. Dalším dílem je místopředsedkyně Evropského parlamentu Dita Charanzová, zvolená za Ano, která prý patří k nejvlivnějším politikům EU. Prosazuje zrůdnosti jako Green Deal, sankce, které se obracejí proti nám a tak dále. Takže Andrej Babiš jako opozice. Toho si vybrali agentury do trojice možných vítězů jako někoho, kdo vítězem být nemůže, ale vezme hlasy naivním voličům jediného oponenta vlády mezi kandidáty Jaroslavu Baštovi. Předpoklad třetí. Nerudová a Pavel jsou jistými finalisty také proto, že si vybrali agentury, podporují je média a proti tomu se prý stejně nedá nic dělat. Předpokládá se že co volič to blbec, kterého nenapadne, že dlouho předem uveřejněné preference nejsou neměné. Na nejvýš pochybná minulost generála Pavla se neutajila a mentální slabost profesorky Nerudové se natolik provaluje každý den, že se jí už zdala řada původních podporovatelů a soustředili se na podporu Pavla, aby se nestalo, že vláda nakonec nebude mít ve finále žádné zastoupení. Problém je, že paní profesorka Nerudová neví, že neví, a tak vypouští výroky, z nich je to jasně patrno. Její výmluvy připomínají lhaní školáků. Generál v čele státu připomíná strukturu vlády po uchopení moci vojenskou chuntou. Převlékl uniformu a slouží dál. Právě takové talenty na to přímo vyhledává. Jediný z kandidátů, který není absolventem přípravky nadnárodních korporací Aspen Institut, je Jaroslav Bašta. Snaha na něj vytáhnout něco z minulosti selhává, proto se média a aktivisté soustředí na tvrzení, že je ohrožením demokracie. Oznámil totiž, že by odvolal tuto vládu národní zkázy. Je to v souladu s článkem číslo 62 ústavy, ale prý to neodpovídá duchu ústavy a kde co si cosi. Takže když se darbáci proderou k moci, je nutné je tam ponechat celé čtyři roky, aby mohli upevnit moc, zrušit demokracii pomocí cenzury a trestat projevy nesouhlasu. To je prý jediné správné. Že získal Bašta takovou podporu v televizní diskuzi, to prý nic neznamená, protože nemusel čelit duševním gigantům Nerudové a Pavlovi. Věřte médiím, přece by nám nelhala. 7. ledna 2023. Babiš není opozice, ale jen konkurence. Naivní občané věří, že Babiš a jeho hnutí ano zachrání. Andrej Babiš je celý život úspěšný, protože důsledně myslí na sebe a za každého režimu je připraven stát na správné straně. Jenže na téže straně dnes stojí pěti koalice, která by se ho ráda zbavila. Ne každý může být tak úspěšný. Babiš umí, má dáti, dal. A ze všeho se vilhat. A může si koupit část médií a vhodné talenty. Jana Bobošíková napsala, že nechápe, proč opozice nejde po vládě tvrději. V následujícím textu naznačuje, jak to myslí. Skutečná opozice může mnohé. My jsme ale v situaci, kdy si ANO a SPD na opozici jen hrají. Já zase nechápu, proč Jana Bobošíková pokládá hnutí ANO za opozici. K SPD se vyjádřím dále. Hnutí ANO by si rádo vyměnilo místo s pěti koalicí a činilo totéž jako pěti koalice, tak jak to předváděl, než bylo střídáno. Vysněným koaličním partnerem Andreje Babiše je ODS, jak se opakovaně vyjádřil. Po minulých volbách pravil, že zachránil zemi před levicí a vytvořil znouze koalici s ČSSD a hodně tichou společnicí KSČM. Oběma stranám tím pomohl do hrobu. Osiřel. ODS se na vytvoření spolu dohodla s malými stranami, které by se jinak do sněmovny nedostaly. Tím má nominaci v hnutí spolu, která dominuje nad další koalicí spojenou touhou pomoci Piráti a Stan. Babiš vypadl, protože ho nepotřebují, naopak je pod tlakem, který není ideový, ale mocenský ve snaze pěti koalice na věčné časy. Babiš čelí kriminalizaci korupčních postupů, které jsou v naší v uvozovkách demokracii standardní. Hnutí ano se nijak nesnaží dělat něco jiného než pěti koalice. Rádo by opět činilo to též. Vždyť i prodej elektrické energie přes burzu v Lipsku započal za minulé vlády. Ano, souhlasí se vším, co přichází z Bruselu. Není divu, vždyť její poslanci sedí v Evropském parlamentu ve frakci Renév, která je pevnou součástí bruselské vládní koalice, která schvaluje a navrhuje ty nejzhoubnější projekty, včetně Green Dealu, emisní povolenky, Zákaz spalovacích motorů, likvidace produktivního zemědělství, organizované imigrace, zbavení členských států posledních zbytků samostatnosti, či likvidace demokracie pomocí cenzury, což dokonce organizuje eurokomisařka Jourová, dosazená Babišem. Takže jaká je to opozice a co víc se od ní dává očekávat? Skutečnou opozicí je tedy pouze hnutí SPD. Opravdu si na opozici jen nehraje. Nevím, co opozici v době sociálních sítí, které mohou při dobrém využívání zcela zvrátit veřejné mínění, brání v tom, aby byla skutečnou opozicí. Dobré používání je jistě dobrý nápad, ale veřejnoprávní média ukradená pěti koalicí. Krádej znamená zmocnit se věci s úmyslem nakládat jako vlastní. Dostávají na svoji dezinformační propagandu miliardy. Co brání Babišovi ovlivňovat veřejné mínění opozičně, když má dokonce nakoupená velká média? Nebrání mu nic. On to prostě dělat nechce, chce víc zvlky. Taková je to opozice. Je pravda, že jediná opoziční strana SPD by mohla dělat ještě víc. Může dát pár stovek tisíc na soutěž s desítkami miliard médií hlavního proudu, včetně babišových médií. Jestli pak to stačí na Janu Bobošíkovou doporučené dobré používání? Jana Bobošíková dělá své, aby bylo jasno, opravdu skvěle, klobouk dolů. Je to dobré používání, přesto nepozoruji, že by se jí dařilo zcela zvrátit veřejné mínění. Jak doporučuje? Ano, SPD by si mohla za pár set tisíc ročně najmout někoho opravdu kvalitního, jako je Jana Bobošíková. Ano, samozřejmě jsme se poptávali. Nepotkali jsme na trhu takovou nabídku. Skorumpovaná média totiž dávají všeho schopný místotu trvalého uplatnění. A ti poctiví, pokud chtějí, mají své weby, televize a rádia a chtějí pracovat zcela samostatně jako Jana Bobošíková. Budíš jim to přáno a zaplať Bůh, že má někdo chuť a odvahu mluvit jinak než dezinformační média hlavního proudu. Budeme hledat dál. Zatím jsme odkázáni na to, že nás občas někdo z opravdu nezávislých médií pozve. Nebo taky nepozve. Sám mám čisté svědomí, ale vedle něj omezenou kapacitu a nejsem mediální profesionál, jen snad zkušený publicista. Jana Bobošíková doporučuje být skutečnou opozicí, kterou nezajímají křesla v parlamentu. Politika bez reálného vlivu je ovšem jen amatérská záliba bez efektu. Jana Bobošíková se domnívá, že je na každé zemi, jaké mediální uspořádání zvolí, jenže země nic nevolí. Rozhodují se představitelé, v České republice například současná totalitní vláda. Nenechme se mílit, že prošla volbami. Hitler byl také demokraticky zvolen. Stačilo mu to jednou. Vypadá to, že naše země si zvolí cenzuru a ještě větší korupci poslušných pisálků. Ano, můžeme kritizovat, že se kde kdo chová nekorektně, bas prostě. Mají k tomu ale prachy a svobodu. Totiž nikdo jim nebrání. Můžeme štěkat, ale karavana s nakradeným zbožím jde dál. Jana Bobošíková píše, jediné, čeho se tato vláda lekla, byla demonstrace 3. září na Václavském náměstí, na které se sešlo 100 000 lidí. Ano, vláda se určitě lekla, jenže pak se zase uklidnila, protože za demonstracemi na Václaváku není žádná organizovaná síla, žádný jasný program. Pan Ladislav Vrábel přímo prohlásil, že žádnou organizaci nechce. Někdo by mu do toho mluvil. Tak to si rozhodne sám, že odborníci už mluvit nebudou a politické strany zůstanou stranou. A jeho původní spojenec Jiří Havel teď dokonce vyzývá k bojkotu voleb. Ano, vláda se lekla, ale už se nebojí. A teď se těší, že bude mít svého prezidenta, protože podle průzkumu Babiš v druhém kole nevyhraje. Kampaň proti němu se vyplatila a veřejnost se zdá se daří přesvědčit že kromě jimi zvolené trojice favoritů nemá nikdo šanci. Kromě dobrého používání médií používají ještě naše prachy. Vláda by se bála jedině v případě, kdyby byl na hradě někdo odhodlaný ji odvolat. K tomu by potřeboval proti vládě národní zkázy podporu organizované síly právem rozhořčené veřejnosti. Jednou na to dojde, ale nevím, kam až se do té doby propadneme. 11. ledna 2023. Andrej Babiš je celoživotně úspěšný, protože bezvadně ovládá svůj obor nákup-prodej. V tom je opravdu dobrý, dovede obchodovat s mnoha komoditami. V posledním desetiletí rozšířil obchod o politickou moc, mediální vliv, iluze davů, jejich naděje a strach. Hlavním benefitem jeho podnikání je ale vždy Andrej Babiš. S tím, jak občané ztrácejí půdu pod nohama a cítí zhoubný vliv v prosazování cizích zájmů, naučil se Andrej Babiš obchodovat s vlastenectvím a také s demokracií a lidskými právy. Vymění je za svůj politický vliv a ten z peněží ve svém podnikání. Protože zranitelný, stejně jako jeho biznis, je vydíratelný a musí vydíjačům platit za ochranu. Peníze ušetří, platí politickým vlivem, nabídne spolupráci, odstranění překážek a lidí z jejich křesel. Aby nejen přežil, ale i vynikl, musel používat v každém režimu vhodné mimikry. Budování socialismu mu bylo lhostejné, ale aby mohl budovat vlastní blahobyt, vstoupil do KSČ a podepsal, co bylo požadováno. Aby využil příležitosti po pádu moci KSČ, ze strany zase vystoupil, zmocnil se podniků, koupil média a nakonec politiky do vlastní strany, aby mohl obchodovat s iluzemi voličů a jejich nadějemi, že bude líp, protože není politik, maká. Koupil si důchodce citelným zvýšením důchodů ze společných peněz, zatímco ČSSD je ponížila navýšením o 57 korun měsíčně. České republice se tváří jako vlastenec, ale mocné v Bruselu, Berlíně a Washingtonu nezarmoutí a nenaštve, že by nesloužil podle jejich očekávání. Jeho lidé v Evropském parlamentu v čele s místopředsedkyní Ditou Charanzovou podporují všechny perverzní projekty, jako je Green Deal, podpora islámské imigrace a války na Ukrajině do posledního Ukrajince a tak dále. Babišem nominovaná komisařka Evropské komise pro evropské hodnoty Věra Jourová prosazuje zavedení cenzury pod záminkou boje proti dezinformacím a omezení politické reklamy až k zákazu politických stran, které nevyjadřují evropské hodnoty. Nyní nás má Andrej Babiš oslnit svým setkáním s francouzským prezidentem o současných statisícových demonstrací proti Makronovi, nominantu velkých bank a nadnárodních korporací se v České republice nepíše. Je to návštěva šéfa. Macronova strana je hlavní silou europarlamentní frakce Renév, součástí vládnoucí koalice v Evropském parlamentu, v níž působí europoslanci hnutí ANO. V této koalici frakcí, v níž jsou i europoslanci KDU-ČSL, Top 09, Stan a ČSSD, jsou podporovány zhoubné projekty. Zelení, včetně Pirátů, pomáhají. Takovou opozicí je Babišovo hnutí Ano. Občané České republiky budou strádat za jeho loajální spolupráce se současnou zločinou vládou, ale podnikání André Babiše dál pokvete. 20. ledna 2023. Emanuel Moravec současného protektorátu. Na vojně jsem dobře chápal a tak jsem postupoval. Domácí faktor v románu Dům na předměstí Karel Poáček. Koho mi to jen generál Petr Pavel připomíná v politické komedii Delarte? No přece Moravce úslušného podporovatele a ideologa protektorátu Bement und Meren. Tento ovšem už na funkci prezidenta, v níž chtěl nahradit Emila Háchu, nedotáhl. Němci ho nechtěli instalovat, protože byl pro svou činnost nepopulární. Pro ně bylo důležité, aby český dělník dostal nažrat a hlavně nedělal potíže. Prostě klid na práci, jako v každém totalitním režimu. Protektor ovšem dbá, aby dělník nedostal zbytečně nažrat moc. Lze zajistit levnější dělníky z dovozu. To srovnání se vám nezdá. Emanuel Moravec byl dlouho českým vlastencem konzervativního střihu, za první světové války bojoval v legiích v Rusku, po válce sloužil jako spravodajský důstojník, vyučoval na vysoké škole válečné, stal se plukovníkem generálního štábu psal do časopisu Přítomnost Ferdinanda Peroutky a do Lidových novin. Napsal knihu Obrana státu v roce 1934, v níž označil za hlavního nepřítele nacistické Německo, ale přiklánil se k autoritativní demokracii, řád a pořádek a souzněl s principy italského fašismu. Otevřeně podporoval politiku hradní skupiny v čele s Masarykem a Benešem ještě v roce 1938 upozorňoval na nebezpečí ze strany nacistického Německa. Po Mnichovu patřil k nejrozhodnějším odpůrcům československé kapitulace a pokoušel se přesvědčit Edvarda Beneše, aby nekapituloval. V listopadu 1938 byl poslán do výslužby. Po zřízení protektorátu se obával začení. Ujali se ho paradoxně nacisté a pozvali ho do Německa. Vrátil se jako nadšený stoupenec protektorátního režimu a nacistické ideologie. Prosazoval vizi sjednocené Evropy pod německou nadvládou. Pokud by se tak podle něj nestalo, národ se v několika desetiletích rozplyne v evropském džberu jako kostka cukru. Emanuel Moravec se nám vyvinul od stoupence národní samostatnosti a demokracie v propagátora a vykonavatele nacistických ideí. Peter Pavel se vyvinul od velmi aktivního stoupence komunistických ideí, připravujícího se na diverzní boj proti západu, v aktivního stoupence opačné strany, tedy západu, v době jeho všeobecného úpadku a z toho pramenící rostoucí agresivity. V obou případech náboráři druhé strany objevili talent ochotný zastávat jakékoliv postoje, umožňující kariérní postup. V obou případech jde o podporu globalistické moci s vizí zjednocené Evropy, tentokrát sice v čele s dominujícím Německem, ovšem zcela ovládaným spojenými státy. Moravec se stal sluhou nacistů, Pavel bude spolehlivým sluhou sluhů. Politik, my sice odsuzujeme násilí, ale jsme ochotní dodávat zbraně. Karel Čapek, bajky a podpovídky. Moravec sloužil za války, v níž mělo zahynout a zahynulo mnohem více Slovanů než Židů. Pavel podporuje válku zatím zbraněmi a penězi. Až dojdou Ukrajinci, budou na řadě Poláci, mnozí ochotně, Slováci a Češi. Moravec měl intelektuální zájmy, psal knihy, články do novin. Od Pavla se dočkáme jen planých slibů a populistických foskulí. Něčeho víc není schopen. Ale ani to od něj nebudou chtít. Má zajistit nákup zbraní, na rozdíl od doby Karla Čapka už nejsme zbrojařskou velmocí, a dodávku lidských zdrojů, jak se dnes říká. Pak se budeme marně rozhlížet, kde jsou ti lidé frustrovaní bídou a kariéristé dnes volající Pavel na hra. Demokracie je bohužel nestabilní, neboť ti, kteří skutečně vládnou, odmítnou v případě ohrožení jejich moci demokraticky soutěžit a začnou prosazovat totalitní protidemokratické metody, potlačování opozice, cenzuru, jediný přípustný názor a sankce proti oponentům. Tentokrát bude vzorem Ukrajina. 31. ledna 2023. Rozhovor pro parlamentní listy. Voliči rozhodli. Musím potlačovat smích. Co znamená výsledek prezidentských voleb pro Českou republiku? Petr Pavel je především marketingový produkt stejně jako Zuzana Čaputová na Slovensku. Není za ním žádný čitelný politický subjekt s programem. Nemá tedy vlastní sílu, ale je převodní pákou cizích zájmů. Netají se, že za ním stojí bývalý velvyslanec v Rusku a Spojených státech Petr Kolář, který je lobbystou. Projekt Pavel bude velmi úspěšný měřeno ziskem. Investice do jeho instalace byly v řádu desítek milionů, ale nákup zbraní a vojenského materiálu bude v řádech desítek až stovek miliard, které samozřejmě v rozpočtu nejsou, dluhopisy schvaluje poslanecká sněmovna a podepisuje prezident. Pro cizí zájem bude užitečné naše nesplatitelné zadlužení. Rozšíření a prodloužení války poškodí Českou republiku, i kdyby neprobíhala na našem území. Náčelník generálního štábu generál Řehka přece před volbami netakticky vyzradil, že se máme připravit na velkou válku s vyspělým nepřítelem. S kým asi? A předseda vojenského výboru NATO Rob Bauer krom toho vyzval evropské země k přechodu na válečné hospodářství. Petr Pavel tedy se hraje svou roli, podepíše. Tím, že koalice, pěti koalice ovládla i úřad prezidenta republiky, nese dnes definitivně veškerou odpovědnost za všechny úspěchy, v úvozovkách úspěchy. Připomíná mi to některé vlády v 70. letech, kdy vše v Československé socialistické republice ovládala KSČ už bez formální účasti Československé strany lidové a Československé strany socialistické. Ovládala všechno, ale nakonec to nebylo nic platné. Formálně nebyl Petr Pavel nominován z pěti koalice, ale tam mu předem jasně vyjádřila podporu, protože si nemohla dovolit nominovat nikoho ze svého středu. Europoslanec Tomáš Zdechovský v TV Prima prozradil, že v pětí koalici uvažovali o Miloši Vystrčilovi, Miroslavě Němcové a Petru Fialovi. Co to znamená pro nového prezidenta Petra Pavla a co pro poraženého Andreje Babiše? Co to znamená pro Petra Pavla je každému jasné. Pokud je dost chytrý a zkušený, bude se chovat velmi zdrženlivě, přestřihávat pásky, usmívat se. Pokud má opravdu IQ107, jak je uvedeno v záznamu z psychologického vyšetření, a nezvládnou ho poradci, pak se bude chovat velmi aktivisticky, na což není připraven. Jeho předčasný důrazný výrok o auditu hospodaření hradu vede k pochybnostem. Uvidíme, jak se rozhodne Andrej Babiš. Hnutí ano nedrží pohromadě silnými idémi. O to víc ho budou rozdělovat neuspokojené ambice členů, jak je to zřejmé už teď. Hnutí Ano má mnohem blíže k pěti koalici než k SPD. V opozici jiný parlamentní subjekt není. Andrej Babiš opakovaně deklaroval, že s SPD spolupracovat nechce a proto to není možné, ani kdyby hnutí SPD chtělo. Pěti koalice mu šla, jde a půjde po krku. Nemá tedy žádný koaliční potenciál? Zatím KSCM a CSSD jsou na ústupu. Bude se chtít Andrej Babiš ve 72 letech v příštích volbách vrhat do boje? Nebude si chtít konečně bez vyčerpávajících bojů užít miliard? Jak se vám jevil průběh kampaně? Na předvolební akce Andreje Babiše chodili i jeho odpůrci. Kteří se považují za součást té lepší části společnosti, a někteří z nich se tam chovali jako ta nejhorší část společnosti. Když slyším, že voliči rozhodli, musím potlačovat smích. Kampaň byla především ovlivněna mediální manipulací, tedy propagandou, chcete-li public relation, otevřeně řečeno, dosazováním souhlasu. Jinak by nebylo možné, aby mimořádně nepopulární vláda s podporou kolem 25% dostala na hrad svého prezidenta se ziskem 58%. Radim Fiala působení mediální manipulace hezky ilustroval na rozdílu volební podpory pro dva bývalé rektory. Profesor Tomáš Zima z nejznámější české univerzity získal půl procenta, zatímco profesorka Danuše 14%, a údajně měla preference až 30%, které by si možná i udržela, pokud by neprezentovala v televizních vystoupeních svůj bystrý úsudek. Jestliže má dosahování souhlasu prostřednictvím mediálních manipulací takovou moc, pak vůbec nelze hovořit o rovné soutěži politických subjektů, což je podstata zastupitelské demokracie. Přímá demokracie je krásná, ale všichni jsme poněkud manipulovatelní a mnozí velmi značně. Média dávno před začátkem kampaně oznámila, že pouze tři kandidáti mají naději postoupit do druhého kola voleb. Samozřejmě je to sebe naplňující věžba, protože se za dlouhé měsíce podařilo tuto jistotu vtlout sugestibilním občanům do hlavy. Ostatní pak věděli, že tuto sdílenou víru neovlivní. Současně bylo oznámeno, že ať to bude Petr nebo Danuše, Andrej bude poražen. Vycházelo se příze seriózních průzkumů veřejného mínění. Jenže nejen jejich metodika, ale i sběr a zpracování dat byly nepřeskoumatelné. A objednatelé průzkumu České televize, jak ukázali, zdaleka nejsou nezaujaté. Průzkumy byly provedeny dávno předtím, než bylo oznámeno, kdo bude ve skutečnosti kandidovat. Média samozřejmě průzkumům věřila podle bonmotu připisovanému Winstonu Churchillovi, že věří jen těm statistikám, které sám sfalšoval. O sprostotě a podpásovkách ani nemá smysl hovořit. A peníze bývají na prvním místě. Ale evidentně velký význam mělo nefinanční plnění, Neboť se do příjmů kandidátů nepočítá hanobení proti kandidátů v médiích a nenápadná reklama pro jejich favority, včetně zmíněných průzkumů veřejného mínění. Nemyslím, že počítání hlasů bylo významně podvodné. Zatím to nebylo potřeba. Vaše hnutí SPD ve druhém kole Andreje Babiše nepodpořilo. Proč? Vyzvali jsme občany, aby využili svého občanského práva volit v přímých volbách. Současně jsme jasně deklarovali, že žádáme, aby volili proti Petru Pavlovi. Říká se chytému na pověz. Andrej Babiš má mnohem blíž k pěti koalici než k SPD soudě podle toho, jak ano hlasuje. A nejen to, opakovaně výslovně konstatoval, že by se s SPD nikdy nespojil a to někdy i dost urážlivě. Nebudeme si plivat do vlastní tváře. Preference SPD se pohybují mezi 10 až 13 procenty, náš kandidát Jaroslav Bašta ale získal v prvním kole 4,5 procenta. To znamená, že naši voliči volili někoho jiného ne proto, že by náš kandidát byl špatný. Má hodně co říci, jenže smysl obsahu sdělení vnímají jen bystří posluchači. Před prvním kolem proběhla v sociálních sítích velká kampaň, aby voliči SPD podpořili Babiše, aby se dostal do druhého kola. Argumentoval jsem, že postoupí tak jako tak, ale většina našich voličů v prvním kole podpořila Babiše, jinak by nezískal ani 30%. Aritmetika z obecné školy stačí, aby podle výsledků v prvním kole a doporučení kandidátů, kteří nepostoupili, bylo naprosto jasné, že Babiš vyhrát nemůže. Kdyby ho nepodpořili voliči SPD, prohrál by ještě větším rozdílem. Takže tvrdit, že SPD zavinila vítězství Petra Pavla, může jenom idiot. 19. února 2023 Redaktor i dnes rozšířil tragikomickou dezinformaci. Jde o to, že redaktor idnes dnes Jan Hron se pokusil tvrdit, že čestné jméno Edelweiss dal Zelenský desáté samostatné horské útočné brigádě pozemního vojska ozbrojených sil Ukrajiny naprosto bez souvislostí s divizí Waffen SS Edelweiss, označenou v norimberském procesu jako zločinou. Redaktor i dnes se rozhorčuje, že ruská propaganda ze nevinného jména udělala důkaz ukrajinského nacismu. Argumentuje, že Edelweiss, což je německé označení pro plesnivec alpský, se na Ukrajině jmenuje Edelweiss. Tato vysokohorská rostlina se sice vzácně vyskytuje v ukrajinských Karpatech asi 600 km od bojů, ale rozhodně ne v nížinách východní Ukrajiny. Rostlina je to krásná z celosvěrázného vzhledu a jako symbol je užívána dosti často například pro region Vysoké Taty. Jako stylizovanou nášivku si lze opatřit i v České republice v mysliveckých potřebách. Zdá se ale komické, že týž i dnes v roce 2009 v článku Přírodovědci si dali do znaku Erb Waffen SS hodnotí jako šokující, že si přírodovědný kroužek z Trutnova dal do znaku stejný symbol jako Waffen SS, která na Slovensku vraždila za války v obcích Vysoký Grůň a Krak v roce 1945 a na mnoha jiných místech Evropy. Vedoucí přírodovědného tábora se rozhodla omluvit rodičům i dětem a znak SS stáhnout. Takže horská protěž ve znaku přírodovědného kroužku podle jednoho redaktora i dnes vadí, zatímco v případě horské útočné brigády je podle jiného redaktora i dnes všechno v pořádku a s horskými jednotkami SS to prý nijak nesouvisí. Těžko uvěřit, že by tento název a symbol byl zvolen zcela náhodně a vůbec nikoho na Ukrajině souvislost s SS nenapadla, ačkoliv v ní působili i Ukrajinci a proto nezvolili jiné čestné jméno. Zkusme v České republice použít symbol 88 nebo dokonce Z. A uvidíme ten tanec. Problém měl i muž, který symbol Z použil na chlebíčcích pro manželku Zuzanu. Edelweiss jako čestné jméno pro horskou útočnou brigádu je zcela v pořádku, ačkoliv oni jednotky SS byly rovněž horské a útočné. Souvislost zde prý není. Kde pak? Poukazovat na schodu čestných men pro vojenské útvary stejného zaměření je prý ruská propaganda. Nic takového na Ukrajině hájící prý pro nás demokratické hodnoty přece existovat nemůže. Je to prý jen náhodná spojitost stejně jako hajlující ukrajinští vojáci i ukrajinští školáci, jako symboly náhodně shodné s hákovými kříži a jinými nacistickými symboly vytetované na tělech ukrajinských vojáků, a paramilitantů a jako též symboly na tancích a bojových vozidlech. Na Ukrajině je to prý v pořádku a je drzost tom vidět nějakou spojitost s nacizmem. Hákové kříže jsou nepřijatelné v Německu i u nás, ale běžné na Ukrajině a v pobalských státech. Co není dovoleno Čechovi, je zcela v pořádku v případě Ukrajince. 3. března 2023 Návrat totality v rámci abnormalizace V roce 1968 jsem chodil do deváté třídy. Společnost se probouzila k demokratické diskuzi. Probudila se také naše ředitelka školy, paní Soudružka Baxová, živoucí postava Fučíkovi reportáže na opráce přestala též chodit v proletářském huberťáku a vytáhla ze skříně dosud nevhodný kožich. Měli jsme ji, či ona měla nás na občanskou výchovu. Volnost měla na jaře 1968 své limity. Davide, ty máš stále jiný názor, neumíš diskutovat, poučila mě paní soudružka ředitelka. Diskuze byly zajímavé, Například nás vyzvala promyslet do příště, máme-li v České republice občanské svobody. Otec mě odkázal na dědu bývalého poslance, než byl vyhozen odevšat. Ano, máme svobodu slova, pravil děda, ale to bohužel neznamená, že můžeme bez rizika říkat, co chceme. Situace se od jara vyvinula a pár měsíců jsme mohli. Pak se k nám dočasně umístila vojska z přátelných armád a nastala normalizace, tedy návrat k tomu, co bylo normální předtím. Na podzim při nástupu na gymnázium už chybělo šest a postupně jedenáct původně přijatých žáků. Zmizeli na západ. Nevšichni pochopili normalizační vývoj. A tak naše třídní profesorka, češtinářka a dějepisářka dál vykládala historii podle svého, Jednoho dne v druhém ročníku nastala změna. Přišla do třídy, ale k výkladu nedošlo. Mlčela, chvěla se, třásly se jí ruce. Nadaný ambiciózní spolužák napsal dopis na jistá místa. Stálo v něm, že výklad třídní profesorky neodpovídá učení marxismu, leninismu, jak nám řekla, když jsme ji navštívili na psychiatrickém oddělení. Horkokrevný spolužák řeckého původu se nabídl, že udavače podřízne. Byl jsem předsedou třídy a cítil jsem jistou odpovědnost. Nabídku jsem nevyhodnotil jako optimální. V úzkém kruhu blízkých spoužáků jsme vymysleli, že udavače potrestáme tím, že ho budeme ignorovat. Situace se ovšem vyvinula tak, že úzký kruh byl výjimkou, širší kruh to nepřijal. Někteří naopak nabili ochraného zbarvení, někteří začali být iniciativní v náležitém směru. Prošlo mi, že jsem se nesnažil. Jak se tak normalizace prohlubovala, mladšímu bratrovi už to tak snadno neprošlo, nehledě na vynikající školní prospěch. Ten ztratil váhu po přičtení nesprávných postojů rodičů. V 8.60. byl Berter přijat ke studiu ve Francii ale pak se hledět na západ zapovídalo, abychom byli spolehlivě závislí na východu. Můžete být dobrý lékaři, můžete umět třeba, já nevím, obrátit střeva na ruby, ale to nestačí, především musíte být politicky aktivní. Radil nám podplukovník Veselý, zvaný Veselý podplukovník. Ani jemu zřejmě nestačilo být politicky aktivní, protože jedno dne z vojenské katedry lékařských fakult zmizel. Údajně se v opilosti na hlavní poště domáhal telefonického spojení s generálem Pinochetem. Kdybychom vám povolili tu externí aspiranturu, tak byste potom jako kandidát věd mohl třeba chtít být docent. A to my si musíme pořádně rozmyslet. Tak pravila mladá perspektivní soudružka na děkanátu v dalším kole odmítnutí. Normalizace se začala mírnit, ale stále trvala. Soudruhům uchovávala výhody. Nastal vítězný listopad. Dostal jsem pozvání od spolužáků. Údavač má pořad v československém rozhlasu o socialistické morálce. A měl bych podepsat petici, aby mu to zakázali. Ty byl taky v KSČ, položili otázku jinému spolužákovi. Kvůli kariéře, tak to je v pořádku. Nepodepsal jsem, protože podepsali i ti, kteří ho neignorovali a naopak. To bylo vážně nechutný, jak se k tobě chovali, řekl mi na hradě 28. října muž, kterého jsem nepoznával. Měl na mysli mediální štvanici proti mně. Byl to ten udavač. Tamhle ten muž, který jde za plotem, je bývalý podplukovník tajné služby, řekl jsem hostu na zahradě před domem. Zděšeně sledoval bývalého příslušníka STB. Jak tady s takovým člověkem můžete žít? Blbá otázka, no jo. U nich v Kanadě se režim nemění každých 20 let. Situace se nám zase vyvinula. Spojeným státům hrozí ztráta dominance a s ní role dolaru jako univerzální rezervní měny. Budou si ho muset i nadále tisknout, ale už o něj nebude takový zájem. Proto je třeba utužit transatlantickou vazbu, proto i Česká republika tak naléhavě patří na západ a hledět na východ se zapovídá abychom byli spolehlivě závislí na západu. Paní učitelka Bednářová v loni v Dubnu vykládala osmákům, jak se vyvinul konflikt na Ukrajině, ovšem nepoužila výklad, tedy ten správný narrativ, v duchu liberální demokracie. Jedna řečka si to ale nahrála, jaké pak psaní dopisů na příslušná místa, když máme takové technické možnosti. A spolužák to řekl doma. A jeho politicky aktivní otec a režimní novinář to byl oznámit soudružce paní ředitelce. Ta jednala nekompromisně. Je potřeba mít správný názor, umět diskutovat. A paní učitelka dostala padáka. A soud potvrdil správnost tohoto postupu. Vývoj je totiž opačný. Normou bývala po dobu dosti let možnost uplatňovat demokratické svobody. V médiích hlavního proudu žádná sláva, jednostranný přístup a standardní dvojí metr. Ale bylo možné bez trestu vyslovovat jiný názor. Jenže nám sem kvůli chybným rozhodnutím Evropské unie a neschopnosti či zlému úmyslu naší vlády v té V demokracii by se taková vláda neudržela, takže zahájila postup směrem k totalitě. Je to pohyb od ideální normy s demokratickými svobodami k totalitní abnormalitě. Proto navrhuji nazývat současný vývoj abnormalizace. Tak to je pro dnešek vše. Již v pátek a sobotu, jak je všeobecně známo, proběhnou volby do Evropského parlamentu. SPD spolu s Tricolorou kandidují společně a státní volební komise 23. dubna 2024 vylosovala této koalici číslo 3. Nikomu nebudu radit, koho že mají volit, ale na otázku, koho budu volit já, odpovídám bez zaváhání číslo 3 SPD a Trikoloru. A protože mám k dispozici dva preferenční hlasy, použiju je a zakroužkuji zcela jednoznačně a bez zaváhání číslo 2 doktora Ivana Davida a k němu přidám kroužek číslo 3 Zuzaně Majerové. A teď už se s vámi od mikrofonu studia Kali chloučí a na setkání u zítřejšího monitoru se těší ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.